Proč jste nám zakázali diskuzní fóra? Proč nám zakazujete časopisy? Proč nám hrozíte vyhazovem z fakult? Pojďte s náma, prosím vás, mluvit, teď my jsme jako slušní lidi. Když to ten projev Martina Klímy, ten už byl vážně konfrontační. Ten prostě tam řekl, poroba je horší než smrt a jsou ideály, za který je lepší zemřít, než prostě žít jako se skloněnou hlavou. Takže ty se s tím teda fakt kluci nepárali.